Dostáváme se k další otázce, protože v sexualitě jsou i různé, abych tak řekl, zvláštnosti. Jak se z duchovního hlediska díváte na homosexualitu? No, to mě tak zajímalo, protože jsem se sešel samozřejmě v životě, přišel do styku s mnoha nebo s více homosexuály a mohu říct, že mě byli velmi jako lidé příjemní z toho důvodu, že jako muži byli, jsou homosexuálové vesměs velmi daleko jemnější, kdežto když se setkám s mužskýma, tak by jsme tvrdí navzájem a přímočarí a vždycky je to jakýsi boj o postavení prvního samce. A když to ti homosexuálové v tom směru jsou měkcí, slušní a tak, takže mě nikdy nedělali žádný potíž a spíš naopak jako spolupracovníci ohromní. A myslím si, tak jsem přemýšlel o tom, jak a proč. A dospěl jsem k názoru, že jsou to vyměněné duše. Mužská duše v ženském těle a naopak. A jak se tam dostanou? A to mě, k tomu mě dovedl rozhovor s Janou, s mou kamarádkou nebo spolužačkou přímo z ročníku a ze skupiny, Janou Procházkovou, úžasně milou a jemnou ženou a s hlubokýma očima. A tam mě jednou v takových diskuzích řekla, jo, vy chlapi to máte jednoduchý, o nějaké věci, já už nevím, o co se jednalo. Ale co mi ženský? A já jsem říkal, Jano, neříkej to, nebo tě pánbu uslyší a v příštím životě se narodíš v mužském těle a uvidíš, že to loket. Je absolutně nemožné, aby absolutně spravedlivý Bůh dával těžší roli ženě a těžší a lehčí muži nebo naopak. Celá věc je v zákoně relativity, kdy pytel na zádech druhého se zdá daleko lehčí než na zádech vlastních. Proto ty obtíže a překážky ženského rodu se mužským zdají, protože je nevnímají jako jednoduché a naopak. A ona se zarazila, říkám, jak vidle do hnoje, vzala, teda to je námitku jako hluboce věřící námitku vážně a jsem přesvědčený, že od toho okamžiku už tuto frázi, která se často používá, nepoužila. Jestliže se narodí někdo jako homosexuál, není to vada, protože se nenarodí, není to vada nějaká zásadní, protože zásadní vady jsou spíš charakterové a nikoliv vady tělesné. Tělesných a duševních vad máme všichni pytel, protože právě protože se nerodíme do dokonalých podmínek, tak jak jsem říkal, do dokonalé nádoby a přejímáme od matky a od celého rodu a z minulého života všelijaké nedostatky a dispozice pro nedokonalost. A smyslem toho života je co nejvíc těch nedokonalostí odstranit duchovním usilováním a tím se povznést. A smyslem života je také
modlit se a děkovat a poznášet ty předky, které jsou na druhé, kteří jsou na druhé straně, a být jim vděčný i za nedostatky, to je základ. A čili máme si vážit rodu a národa, to, což je širší rodina. Takže já bych řekl, že zase Satan využívajíc té pravdy, že tito lidé, homosexuálové a lesbičky, jsou jaksi trochu odchylní a v minulosti byli skutečně ostrakizováni a traumatizováni poznámkama, řečma a tak dál, tak využili toho a přetáhli to do zvrhlé podoby, že se převlíknou do, jako hastroši do všelijakých muži do ženských šatů a naopak a táhnou pravém Prahou a vykřikujou, že jsou normální, což ve mně už vzbuzuje odpor. Zatímco jejich anomálie nezbuzuje vůbec žádný odpor a naopak pochopení. Já nemůžu vyčítat hrbatému, že je hrbatej. To bych se neodvážil. Ale nebudu vykládat, že hrbatost je klad. Jo? A naopak hrbatému jako pomůžu. A otázka je žití té homosexuality. Žití homosexuality je ztráta energie, protože dochází k výměně. Není to v přirozenosti, jen mužská a ženská při správném sexu dochází k výměně. A tadyhle ona výměna nedochází nýbrž jenom upuštění. Proto se říká, že ti hypersexuální lidé jsou takzvaný vyžilí. Naši předkové říkali, on je vyžilej. Protože neustále honí ženský. A tak neboli ztratí energii, protože honí ženský, který mu ji nedodají, protože ví, že je to pouze put, ne láska. A žena je natolik citlivá, že vycítí, že se jedná o put, a když je to kompenzováno finančně nebo jakkoliv, tak nebo v zaměstnání, tak jak si to snese, je lepší snést vybití pudu a mít se dobře, než mít pokšikanu a tak dále. Tak to je ten špatný, to jsou ty špatné poměry, které v oblasti muž-žena obecně panují. V minulosti byla aspoň snaha dávat za příklady ty úspěšné a normální a v tichosti opomíjet ostatní. A bylo to vidět i v pohádkách. Od malých dětí v pohádkách bylo normální. A teď už se natáčí pohádky, že dva jeníčci se zamilují do sebe a tak dál. Ne Jeníček a Mařenka a podobně. To už prostě ukazuje na úpadek a na staré antické heslo, které, nebo přesně řečeno poučku společenskou, že úpadek mravů předchází úpadku pádu civilizace. Zatím se to v dějinách vždy tak stalo. Já musím podotknout, že s řadou homosexuálů jsem se v životě potkal. Přesně jako vy říkáte, neměl jsem s tím problém s nimi komunikovat, protože jsou velmi vstřícní, společenští lidé.
problém vidím jinde, že dnešní společnost úpadková, jak říkáte, jim dává zelenou nebo je vyzdvihuje, prostě to vidíme, že mají daleko větší prostor v médiích a tak dále a netají se s tím nikdo, jistě. Takže tam já vidím trošičku takovou zvláštnost, která asi většinové společnosti může vadit. Vím, že když Bůh vložil do stvoření i do sexuality jakýsi řád, tak teď, jak zjišťujeme, bruselští stachanovci vymysleli i několik desítek pohlaví, nebo třeba chci poukázat na to, že v metru už se neříká dámy a pánové, ale protože to uráží sexuální menšiny, tak už jsou z mužů a ženy jenom cestující. Je to takové podivuhodné směřování společnosti, jak se na to vidíváte? Já myslím, že jste to řekl, mám podobný názor s tím, že právě vytvořením musí se zaměstnat lidé. A lidé na matení jiných lidí ve smyslu tak, aby jako očkovaný i neočkovaný z oba dva s rouškou. A chytají bacila. Bojí se bacila. A aby ti lidé nového typu, o kterém se domnívají, že ta civilizace přijde, já si domnívám, že kráchne, byli všeho schopni, tak se jim musí zmáct i základní pojmy. A je nepochybně ještě více než 30 intersexů, to znamená duševně, tělesně muž a tělesně žena, ale duševně jsou tak ty vlastnosti pomíchané, že vzniká vlastně jakýsi intersex. Není možné dost dobře poznat, jestli je to muž nebo žena, a vidíme je i v parlamentě, jak řeční za některé ty strany. Já bych se neodvážil hádat, jestli je to muž nebo žena. Aby to bylo zdůvodněno, tak se vytváří pseudovědy, to jsou vědy společenské. A abych neurážel společenské vědce, tak se vrátím k Biblii a Bible říká, po ovoci poznáte je. Kdyby společenská věda byla vědou a nebyla pavědou, tak by společnost pod vřízením těchto společenských vědců vzkvétala. A ona se rozkládá. Kdyby ekonomické vědy byly vědama, neboli věděním, tak by ekonomika se rozmachovala. Kdyby medicína byla komplexní vědou, tak by každého uzdravila, a ona je jen částečnou vědou, materialistickou vědou. A chybí ten duchovní rozměr. A toho času právě ten koronáč a všechny následky donutí medicínu jako první rozšířit pojetí člověka ne jako chemické sloučeniny, ale jako bytost složenou z více energií. A kdyby teologie byla skutečně teologií, tak by musela o existenci Boha by nikdo nepochyboval, protože nikdo neviděl nikdy, že by z ničeho vzniklo něco. A nebo že by se všechno pohybovalo v zákoně a ten zákon by někdo neřídil. To nikdy nikdo neviděl.
Čili to je tak jednoduché a nápadné, že neexistuje žádný primitiv z buše, který nikdy nepřišel do styku s lidma, který by nepochyboval o tom, že existuje řídící síla našeho světa.